Suchánek přišel před minulou sezónou do týmu spíš jako doplnění obranných řad než výrazná posila, ale postupně se vypracoval na jeden ze základních kamenů obrany a v letošním ročníku odehrál všech 19 utkání, kterých si připsal 8 bodů, což zničení druhého nejproduktivnějšího obránce Motoru. Kuba, ahoj. Ahoj, ahoj. Kuba, když jsem koukal na tvoje statistiky, tak jsem si všiml, že ty vlastně máš maximum 11 bodů za základní část, teď už jich máš 8, bereš to jako nejpovedenější sezónu zatím? Asi jo, jako co se týče bodů, určitě, co se týče herního projevu, tak si myslím, že to je taky jedna z těch lepších sezón, takže asi jo. Ty jsi spíš asi defenzivní typ beka, že jo, než kdyby se stlačil nějak do brány. No, to. Čím je to, že letos tolik boduješ? Nevím, to asi bych tomu nepřikládal nějakou velkou váhu. Jsou sezóny, kdy se ti daří, jsou sezóny, kdy se ti zase daří méně, takže jo, tenhle rok to tam padá, i samozřejmě vepředu to funguje víc, takže nebo takhle vzadu to funguje, takže je víc prostoru pro to přijet nebo věc dopředu, takže jo. Ty vlastně hraješ v obranu dvojici většinou s Romanem Hráblíkem, což je tedy nejproduktivnější back Motoru. Může na tom hrát nějak tohle roli? No, tak Hrábla se rád zaútočí, takže já tomu říkám v té leně spíš mám jakoby ty defenzivnější úkoly, ale říkám, není to úplně vyloženě rozdělený, že by Hrábla se útočil a bránil. To, většinou to vyplývá spíš ze hry, takže. Tak půjdeme na otázky od fanoušků. První otázka je R55, se ptá, milý Jakube. Chtěl jsem se zeptat, vzpomeneš si na tvůj první zápas za muže a zdali tě po něm chlapi někam vzali na pařbičku, případně kam? Si pamatuju moc dobře. Myslím si, že mi v té době nebylo ještě ani 18, takže samozřejmě mě na to pivo vzali, že jo, ale bylo to proti Strakonici, myslím, že jsem dával hned góla, takže jsem zkásnul tátu a kluci mě vzali sem do Budějc. Myslím, že jeden z podniků, kterým jsme tady prošli, byla IK2. To funguje do dneška, mám takový pocit. Dobrý to bylo. To bylo v Táboře, že jo? To bylo v Táboře, my jsme se to přesunuli do Budějc to oslavit. Na Tábor se ptá i další fanoušek, Milan, který se ptá, jaké máte vzpomínky na HC Tábor a uvidíme vás na táborském ledě? Tak vzpomínky mám ty nejlepší. My jsme vlastně zažili postupovou sezónu, takže jo, určitě spousta přátel. Hokejově jsem tam vyrůstal, takže určitě bych se tam rád jednou vrátil, takže jen ty nejlepší vzpomínky určitě. Vy jste tam s Motorem hráli vlastně letos, že jo, přípravné utkání, jaký to pro tebe bylo? To super zpestření, zase zahrát si doma před rodinou, před známýma, příjemný. Další otázka od stejného fanouška je, jak vznikla vaše přezdívka Sege? Tu my přišli vlastně hned, co jsem začal hrát hokej, tak můj táta vlastně taky hrál hokej a tomu říkali Sege, takže já jsem se dostal hned první trénink. My to vlastně na základě toho, že říkali tátovi Sege, tomu to přišli na základě toho, že měl rád segedinský guláš, takže to není úplně nějak jako složitý, jako ta historie té přezdívky. Zůstalo ti to i v Motoru? Jo, zůstalo, jo. Zůstalo. Ty jsi potom odešel do Francie, že jo, z Tábora. Na to se taky hodně lidí ptalo, třeba Vojta Straka se ptá, jak hodnotíš sportovní úroveň francouzské nejvyšší soutěže? Je srovnatelná například s VSM ligou? Má hokej v této lize nějaká výrazná specifika oproti tomu, na který jsme zvyklí u nás? Tak já jsem ve Francii strávil vlastně 5 let, takže teď to srovnání je takový, jo, určitě tam jsou týmy, který snesou měřítko s naší ligou, s tou VSM ligou. Jsou tam i horší týmy, jako největší specifikum asi, co je pro tu soutěž, je to cestování, který je poměrně dost náročný, protože na nějaký zápasy se odjíždí vlastně už v pátek večer a přijede ze zápasu v neděli ráno, takže vlastně máš jedním zápasem zabiješ skoro celý víkend. Největší specifikum, no jinak ve Francii jako takový ten hokej samozřejmě není úplně není to úplně top sport, je to třeba, nevím, dejme tomu v první pětici, ale
ty sporty francouzský, jako je rugby, jako je volejbal, jako je fotbal, tak tam samozřejmě dosahují dost vyšší popularity než, než hokej. No. Samozřejmě záleží město od města taky. Samozřejmě v Marseille, například v Marseille se hraje samozřejmě výborný fotbal a hokej, hokej je tam třeba ta třetí nejvyšší, mám takový pocit, jo. Že je to, říkám, je to záleží město od města. Co se týče třeba zázemí, jak to tam vypadá, tam asi nejsou tak dobrý finanční podmínky pro hokej. Zase záleží klub od klubu, no. Teď vlastně, co já jsem byl v tom GAPu, tam vyrost vlastně nový stánek pro zhruba 2,5 tisíce lidí, který byl de facto permanentně zaplněný, takže taky určitě příjemný v tady tom hrát. Samozřejmě to, se to nedá srovnávat tady, když přijde prostě 6,5 tisíce lidí, tak to nejde srovnávat vůbec. Ne. Ale říkám, v rámci nějakých těch podmínek, ve kterých tam jakoby ten hokej funguje, a myslím si, že funguje na poměrně vysoký úrovni, protože i co se týče třeba mezinárodní scény, tak ten francouzský hokej dokazuje, že postupem času se propracovává dál do té, neříkám do té špičky, ale do té širší skupiny. Už dlouhodobě vlastně nehraje o postup. Uhrál i pár zajímavých výsledků, takže spousta hráčů vlastně hraje špičkový evropský ligy nebo FNHL, takže já myslím, že je na vzestupu, co se týče výkonnosti. Já jsem třeba slyšel od jednoho známého, že se byl ve Francii podívat na hokej, nevím tedy, která to byla liga, ale říkal, že tam neměli vlastně trestní lavice, že vlastně jenom pustili hráče za plexisko a on prakticky seděl mezi divákama, zažil si to někdy tam, nebo? My jsme zrovna shodou okolností v GAPu, co jsem tam byl, tak byl vlastně starý stadion a to největší specifikum bylo taky, to bylo docela vtipný, protože trestná lavice byla vlastně hned vedle střídečky a byla vlastně vyznačena jenom tím, že mezi tou střídečkou a trestnou lavicí byl asi metr a půl, dvoumetrová mezera, takže de facto ty jsi byl vyloučený, ale šel jsi zpátky na střídečku a sednul jsi akorát o 2 metry vedle, takže ten trenér tě tam samozřejmě stepal, nebo si mu řekl to svoje, ale ty jsi seděl furt na střídečce. Pak když ti skončil trest a zase ta situace ze hry to vyžadovala, tak si jakoby musel podle pravidel otevřít ty vrátka, aspoň se dotknout tu bruslí ledu, takže jsi tam strčil jenom nohu a už tam za tebe skáchal další hráč, to bylo tak. Taková zajímavost. Vojta Straka se ještě ptá, ve Štrasburku se spotkal mimo jiné s Frantou Bombicem, který je teď motoru kondičním trenérem. Jaký je podstupovat drill od bývalého spoluhráče? No tak Franta je člověk na svém místě, tak ten má svoji práci rád, takže nevím, spolu nemáme nejmenší problém. To je dobrý určitě. Navíc kdybych řekl něco jiného, tak si myslím, že to bude mít těžký, takže je to určitě dobrý. Možná otázka, která s tím trošku souvisí s tou Francií. Ptá se Vlasta, čau Sege, prej si znalec vína. Je to tak? Nevím o tom. Nevíš o tom, ale víno si dáš rád. Určitě. A to jsi přes Francie, nebo už jsi tam jel s tím, že? A já jsem nebyl nějak, jakoby, že bych to víno jakoby nějak měl rád, to úplně ne, ale je fakt, že tam jsem ho začal pít hodně, já jsem se propracoval k tomu, že jsem ve finále pak přece už hodně červený jenom. No a teď jsem zase zpátky tady v Čechách, takže od toho vína postupně zase ustupuju. Ale je fakt, že jako dobrý víno si dám vždycky rád. Půjdeme dál. Petr se ptá, ahoj Kubo, chtěl bych se zeptat, jestli ti nenabídl nějaký extraligový tým, aby si za ně zahrál. Zatím podobná nabídka nepřišla. Ani střídavý starty tam nejsou. Ty jsi vlastně extraligu nikdy nehrál, že jo? Ne. Tak doufám, že to přijde teďkom. Příští sezónu třeba. Doufujeme. Další otázky se týkaly například zvířat. Louis Define se ptá. Dobrý den, Jakube. Jaký máš vztah ke zvířatům? Konkrétně vírům a opicím. Údajně jsi se podílel dříve na nějaké charitě v této oblasti. Tak já mám zvířata rád, takže vesměs kladný. Psi mám nejradši, takže. A co se týče charity, tak pár charitativních zápasů jsme s přáteli sehráli, takže a vybrali jsme je na jednoho víra v zoologické zahradě, tam pár korun. Jo. Takže doma máš psa?
Doma mám 2kilovýho dráče, no, s manželkou. Tak se hodně otázek týkalo rozhodčích, což nevím, jestli budeš odpovídat moc, ale třeba Lákáč se ptal, chtěl bych se zeptat, jak snášíš některé výroky rozhodčích a nemyslíš si, že 3 rozhodčí na VSM ligu je málo? Tak některé verdikty samozřejmě člověk snáší líp, některý míň. Jediné, co mají jako společný, že jakýkoliv verdikt stejně ty nezměníš, takže někdy je to samozřejmě těžký se od toho oprostit, od nějakého komentáře. Nevím, někdy to vypadá taky, že i ty 4 rozhodčí je málo, že jo? Tam je to těžký, no. Oni taky samozřejmě tu práci mají těžkou, ale vybrali si ji sami zase v zásadě, takže na tu kritiku taky musí být připravený. Stejně jako my, že jo? Jo, někdy je to prostě těžký, no. Ty verdikty někdy se úplně nesetkávají s pochopením z naší strany, takže to je součást těch práce, no. Ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že vlastně nikdy nefauluješ a že pokaždý, když fauluješ, tak je to vlastně chyba rozhodčích. No samozřejmě. Pak ještě Lákáš se ptá, s kým si všetně nejvíc rozumíš a vedle koho sedíš, tam ještě byly otázky. Tak. To hodně rozumím. Tak celkově máme jakoby výbornou partu, takže tam s lidmi, se kterými jsem nejvíc kontaktu, asi Roky Pajič, Martin Heřman, David Kuchejda. Ne, zase to bych nikoho zapomněl. Tam parta je super, takže tam jako není vyloženě, že bych s někým mluvil víc, s někým míň. Tak poslední otázkou zakončíme takovou netypickou možná od Štěpána. Čau, máš se? Mám se. Díky a ať se daří. Díky.